Hello there, tady Hry Svarzo, vítám vás u UGMP, neboli Underground Multiplayer. Co je Underground Multiplayer? To je to přece to GTAčko, jak jsem vám ukazoval nedávno. Nádherný mod do San Andreas. Konečně nám asi po 2 letech vývoje vyšel Underground MP, neboli Underground Multiplayer. Právě se nacházím v Las Venturas na San Andreas mapě. Letím tady s letadlem z Vice City, neboli toto je letoun, který vítá v GTA Vice City jako takové to ajíčko nad mapou. Prostě právě tady teď letím nad letištěm Las Ventura. Je to nějaká hodní mapa udělaná. Už si tady doma je to letadlo tam. Jo, tak to je ta letadla, který normálně tady vítá v Vice City. Pokud chcete si vyzkoušet Underground Multiplayer, hodím vám 2 odkazy do popisku videa. Jeden na samotný GTA Underground, který má 6 GB. Potom potřebujete Underground Multiplayer, který má 350 MB. Protože to je v podstatě update, který z verze 1.04 udělá verzi 1.06. Tyto 2 odkazy vám hodím do popisku videa. Grand Theft Auto Underground, Multiplayer se hrou teďka asi hodinu, je to strašná zabava, teďka je půlnoc, a tady teďka sakra, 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 aha, to je úžasný, jsem tady chtěl přistát, ale možná, ty vole, tady je pláž udělaná, lel, holy Jesus fucking Christ, já jsem tady ještě nebyl. Ty krávo, to je jednoduše, máme si mapu, jak můžete vidět, jsme teďka Santa s klasický mapě. A my se asi portneme zde, do Liberty City. Prdele, portuje se téčkem. Chodem, toto je ofiko. Tak nám to, ten teleport funguje úžasně. Vy si tady dáte, to tady nefunguje jako v klasickém, třeba máte Ačku, že si dáte F1 a máte ty konzoly. A máte konzoly, tady musíte napsat lomítko, cars. A máte vozítka, já jsem si zapnul režim God Mode, neboli mě nevidí na mapě, abych vám to tady mohl ukázat, takže tady vidíte těch různých, Andromedem, různý stovky vozidel. Tady je to strašně moc. Třeba tady Annihilator vylepšená verze, tady je obrněný auto, armádní vrtulníky nový, armádní hydry. Air Force One jsem tady viděl teď před chvilkou. Je tady to extrémně moc. Jsou tady vozidla jak z Vice City, z GTA Trojky, z tady San Andreaska. Řeknete si, to je docela málo vozidel. Vezměte to, že toho máte 2, 4, 6, 12 krát 61. No, to je sakra hodně, teďka mi to ani fakt nedochází, kolik to je. Je to hodně, řeknu vám do toho, je to hodně. Hele, tady máte závodní auta, tady máte záchranky, policie. Co jsem koukal, jsou roleplay servery už, takže v podstatě toto je vaše lepší 5M, protože v San Andreas. Podívejte se těch hasičských strojů, co tady je. To je neskutečný. Ale, zlatá hydra. To je spr vozítko. To je nabustěná hydra, která lítá asi 1 000 000 km za hodinu. A máte klasickou hydru. Tady vesitiacké letadlo, s tím bych si potom rád zajítal. Vrtulníky, všechno tady. Je toho strašně moc. Je tady laser z GTAčka. To tady bude jako copyright. Proč je kraninka tady tak moc? Tak fucking, ty mi to tady jmenuje. Shit! Tak, máme tady laser, nebo hydru. Zlik. F16 pro ty
Normálně nic, jo, to je obrata. Ne, je to ovládat to nic, jako klasická hydra. Jenom remodel. Na low poly verzi M16, F16. A kapky jako na M16. Tady je fajn, silnici, tak krab tady crashnu. A si zase cars. Bohužel to tady nemůžete takhle slidovat klasickým způsobem. A můžete tak debil namačkat. Dobře, já jsem si skoro trefil. Tak vidíte, že tady to je prostě moc. Policejní auto, jo, vidíte to, kolik toho tady policajti mají. Těch vrtulníků policejních jenom. Máte RC kravinky, lodě, tanky. Všechno tady strašně moc věcí. Formule. Jsou tady formule. A to nechce 50. Kdybyste si chtěli vyzkoušet formule. Tady máte vlaky, můžete se hrát s vlakama. Nákladňáky. To strašně, ale strašně moc. Jsme na poslední stránce, co je sakra tohle. Aha, to je loď. To byla loď, tak to jo. Sakra, já jsem hrozně teďka hrál jináčí GTAčko, právě to Meta a hlavně Sampko, ono tohle je založený na Sampu. Tak já se snažím dostat na stránku 50, teď vyzkoušíme ty formule. Ale, jo, pozor, když máčkněte H. Je to jump. Jo, to je zvuk. Co to hydro dělá? OK, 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 to je kurně rychlý. Okay. Ať si to drží na silnici. Wow. No, moje formula. No, tak to je pro tu ukázku stačilo. Takže tohle by byl Harris Ford z Americe. My se uvidíme u další produkce.